a Břeskovice z okrajů Kladatovi nám budou určitě dokázat, že je to velice dobrý a tým, který prakticky dokáže nám i všem ostatním, že to enko, který bylo na tom prvním kole, že je neprávné. Takže Břeskovice do toho jede další. To je debil. Takže zase mají suché hadice, znamená to